Čau lidi. Dneska si řekneme tu nejlepší hru na světě. Ještě než se na to vrhnou, tak mi dejte prosím vás odběr, like a komentář. A jdem na to. Ta nejlepší hra se jmenuje Enlisted. Je to střílečka v první osoby a taky strategická. Táhnutí vám dám do popisku videa. Má velice dobrou grafiku. Až si tu hru stáhnete, tak to bude jít pro vás přihlášení. A po vylepšení vyplnění můžete hrát. Potom se dostanete sem na stranu. Vy jako první, když dáte battle, tak pod start, tak budete mít tutoriál, jak se to hraje, ale my si to dneska ukážeme. Máte tu 4 země. Sověty, Ameriku, Německo a Japonsko. U každé země můžete vyzkoumávat něco jiného. Můžeme se kouknout. Tady vidíte, že můžete zbrát. Můžete to letadla, pušky, granátomety, lehký kulomety, úplně všechno. Co bylo za 2. světové války. Tak, a my asi dáme battle. Tady vidíte, co všechno mám, tady jsou letadla, jak bych to popsal, střelci a snajpři. Tak, a budeme bojovat. My vám i naučíme různé věci. My budeme útočit a obsazovat věci. Takže budeme mít minomet. Teď jsme se spawnuli a když dám základní věci. Zdraví, Erkem může nabíjet. Ale když vám dojdou náboje, tak dá. Kontrolou si kleknem a je cílem. Tak, VASD. Můžeme nastupovat do sedel Fkem. To jsme si řekli základní věci. A Fkem zase vysoupíme. Pojďte za tančím a budeme popsat. Teď vidíte, že někdo mě střelí. Tečkem se léčíme. Jo, tak měníme věci. Takže granát. Tady můžeme rovno vidět. Můžeme měnit kolečkem. A ukážu vám, jak se to super hraje. Dáte chvílka, uvidíte. My si vyměníme. Tam je tank. A někdo tam byl. A je to docela lehká hra. Ze začátku máte nejlehčí mapy a nejlehčí hráče, nováčky a potom je to těžší a těžší. Teď máme rychlejší zbraň, která rychleji střílí. To
strategická hra, takže nemůžete uběhnout naprostřed plochu. Vidíte, teď letadlo jsem zkoušel. Je to online hra a je to pro výkonnější počítač. Granát. Vezmeme si letadlo a poletíme. Letadlo je za mě zábavný, jo. Kdybyste se spawnuli na moři, tak se to bylo až shiftem podržíte a nastartujete. Ale tam se zletává držíte Bčko a budete zletávat. Tam na mapách, kde není moře, tak jste rovnou vedle. Právě můžeme podržit, nezvedníkem schodíme vodu. Tam a tady to je nějaký smazovat. Je na letadlo nebo no, vidíte napravo. A teď jsem se rozhodl. Tak, teď si vybereme šipku, kde se chcem spavnout. Dáme go. Kdybyste to nevybrali, spavne ono vás někde. Můžete vyzkoumávat a potom si koupíte nějaký ty zbraně lepší. A No. Leď. A zemřeli jsme. Takže jsme přišli od. Je to těžký, jo, časem se to naučíte. Já jsem vejít do prostřed, vidíte, to je prostřed, kde tam nemáte. Těžší hra. Na té povahy nedoporučuji. A skáče se na zemi. Ukážem se minomet, jak to jde. Ale mám až 9 nábojů, to nezem. Tam nahoře vidíte ty vojáky. Bomba. Vidíte, to je docela složitý. Potom bude mít se asi tady nebo tady ucekovat. Let's go! Tak čaute lidi, doufám, že se vám video líbilo. Dejte odběr, like, komentář napište. Stažení hry Enlisted budete mít v popisku. Každý čtvrtek nové video v 15:30.